V sobotu 14. září se uskutečnil již 51. ročník dálkového a turistického pochodu Bučovická 50. Uspořádal ho klub turistů Noha Bučovice ve spolupráci s městem Bučovice. Takzvanou pohádkovou trasu pro nejmenší zabezpečovali organizátoři z řad Domu dětí a mládeže Kyjov a Tom Štíři Bučovice. Start akce byl z Bystra u Draka a z Domu dětí a mládeže. Na pěší trasy se vydalo 130 osob, na cyklotrasy 40 osob, celkem tedy 170 účastníků. Pěší trasy absolvovaly následující počty účastníků: 5 km 50 osob, 10 km 20, 15 km 25, 18 km 3, 20 km 6, 23 km 7, 28 km 6, 30 a 37 km po jednom účastníku a 50 km 8 turistů. Tři účastníci délku tras v přihlašovacím lístku neuvedli. Účast na cyklotrasách byla následující: 20-kilometrová 5 osob, 23 km 6, 37 km 7, 40 km 1, 50 km 13, 60 km 2, 68 km 3, 83 km 1, 100 km 2 osoby. Počasí akci přálo, dá se říci, že celý den převládalo příjemné slunečné počasí. Kontroly pochodu byly tradičně u Čenčínské hájenky, u Jitřenky, u Kříže, zde byla možnost si opéci špekáčky a na Jalovém dvoře. Škoda, že organizátoři z domečku Kyjov a Tom Štíři ke zklamání těch nejmenších nezajistili na takzvané pohádkové trase slibované pohádkové postavy a z jimi uváděného důvodu, kterým bylo větrnější počasí i oheň na opékání špekáčku u Čerčínské hájenky. Mezi nejstarší účastníky akce patřil Karel Březina z Brna, narozen v roce 1941, a Karla Dudová, narozena 1942, rovněž z Brna. Nejmladšími účastníky byly děti narozené v roce 2018, Štěpán Jirka, Emma Čápová, Viktorie Hálová, Hedvika Stavělíková a Kateřina Crháková. V cíli obdrželi účastníci barevný diplom a upomínkový předmět. Řada pochodníků využila možnosti zakoupit si hovězí guláš připravený mistry kuchaři Zdeňkem Hladilem a Františkem Doupovcem. Příští ročník se uskuteční 19. září 2020. Trasu pro děti přislíbil zajistit Dům dětí a mládeže Bučovice.